v dnešním videu uvidíte. Ty zmrdí skurvený, vole, nasraný, vole, vyzranti. Už to nikdy nebudu dělat tohle vyprcaný SBC-ko, kundi zamrdaný. Jsem to fakt věděl, píčo, vole, já jsem to fakt věděl, rozmrdaný, vole, prd. Mám nový merch, podpořit mě můžeš jeho zakoupením na sportfotbal.cz, odkaz v popisku videa. To už, to bude padat. Ne, já jsem vám to nechtěl říkat, jo, ale ty vole, psalo mi přímo EA, ty vole, a prej každému, kdo padne něco dobrýho, tak je strašně špatný ve FIFA a EA se na něm smilovala, protože je fakt dement v té hře, takže pokud ti padl Mbappé, kámo, tak to radši to prodej, pravda. Jinak fakt budeš, ty vole, mít tu vizitku toho úplného dementa. V tom případě no. Mě padnou, vole, dva hráči, Roncek a Messi, vole, no. Rovnou, vole. Na jednou, vole. Ty seš elita, to bude pravej bejček. Já. Mám tam hodit dvě ty tocky do toho, ale to je zbytečný, co? 6.5 hours later. Já jsem tam dal, vole, 4 toc karty do toho. Bráško, tak pojď na to, ty vole, 4. A padne mi, vole, jaká mrtká to mi. Počkej, jdem se kouknout, co ti může padnout, tak se naladíme, ty vole. A ty nám sám zhodnotíš, dobře, dobře. Koho by si chtěl. Toc Ultimate Full Squad, tak nám to zhodnoť od zhora, jestli bys ho bral takže, nebo ne. Ronska určitě, Mbappého taky, Messiho ty vole jako úplně si nepřeju, ale jako samozřejmě byl bych za něj asi radši než za Oblaka, no. Takže jako asi nemůžeš říct ne, vole, 99 Messimu, ale jako není to můj jako oblíbený hráč ve FIFA, no. Pepe ho moc nechci, popravdě. Ne jo, ne. Ty vole, já bych ho bral já ne. Svině, ty ne, toho vole. Nechci, fakt jako na Saba bych ho hrál, ale úplně nejsem z něj nadšenej, levák, ty vole, nechci. Royce 100 Pro. Haverce taky, Bernarda Silvu nechci, Koulibalyho taky nechci, Fandajka určitě, Kimmicha ne, Oblaka ne, Suareze ne, Sancha jo, Benzemu taky jo, Quagliarellu taky jo, Sterlinga taky, Alissona určitě ne, Chiellinho taky ne. Kámo, to bude Chiellini, teď mi něco říká, že vyleze Chiellini, ty vole. Kámo, ale nejmenší Sarabiu ne, a Robertsona taky ne. Kámo, tady je fakt největší trash je Sarabia, kámo. Takže počkejte, španělská vlajka, co tam je, že tam ještě nějaká španělská vlajka, není, viď? Není. Takže španělská, kámo, a italská je tam taky jediná, vole. Ne, dva, Quagliare. Jo, a jo, no tak dobrý, tak to je taky shit. Jako toho bych docela bral, ale... Jakoby vlajku chceš asi, bych řekl, francouzskou Benze. Nebo německou. Jo, tam je Kimmich, ty vole. No, kámo, ne. Francouzská, no, německá, a jo, Havertz ještě, a Royce, ty vole, německá by byla dobrá. A Argentina je jenom Messi. Jo. Uruguay je Suárez, no jasně. Nizozemsko je jenom Van Dijk. Jo. Ty vole, no. A Francie je Mbappé. A počkej, Benzema. A ta Brazílie? Brazílie je Alisson a nikdo jiný, viď? Jo. Takže hlavně ne Brazílii a Španělsko, ty vole. Jo. A Itálii. Je to tak, ty vole. No, ty vole, už to úplně vidím, zase budu... Ale... Tuhle větu, co řekne Hatris, si moc dobře zapamatujte. Jako, hele... Já vám si řeknu, já popravdě asi ani nasraný už nebudu, protože vole. To už jsi nasraný tolikrát. Mě z toho padly zatím úplný sračky, ty vole, a vím, že mi padne teď Alisson nebo Sarabia. Sedačky, jako, jo, ti padly. Sedačky, vole, sedačky. Tak pojď na to, vole, bráško, ty vole, držím palce, ty vole. Haters eSports, Haters eSports, ty vole, elita top 100 ve Sport Battles, pojď. Jdeme na to. Ještě počkej. FIFA Points. Děláme, vole, teďkon ten trik, ty vole, to jsem dlouho nedělal. Sásky nedáš. Tak asi ne, Riku, kámo, máme, nemáme moc čas, v 8 je turnaj, víš. Tak jo. Tak pojď, držím palce, ty vole. Jdeme na to, ty vole, pincouři. Kámo! Sarabia, vole. Kámo, hlavně ne Španělsko nebo Brazílie. To bude, kámo, ne, tohle je strašná bomba, ty vole. Ne, roznávám, tam vyleze semky z toho balíčku, ču. To bych byl možná radši, ty vole, jako. Ty vole, to je poser! Já to kámo, řekni k tomu něco. Běžte do p***i, zmrdí skurvený, vole, nasraný, vole, buzeranti. Už to nikdy nebudu dělat tohle vyprcaný SBC-ko, kundi zamrdaný. Jsem to fakt věděl, píčo, vole, já jsem to fakt věděl, rozmrdaný, vole, prcař, vole, Ellison, vole. Kripl, vole, chcípni, zmrde. Kámo, to si dělají prd. Mě, vole, padlo 7 golmanů z 8, vole. Chcípněte, buzeranti, vole, a od něm mi padne taky, vole. Všechno mi bude padat už jenom golmani, vole, furt v celý FIFA už mi padat jenom golmani. Ze všech balíčků, vole, jsem věděl, že budu nasadit, ale to vole. Ty decháti nepadne, viď, ty no, vole. No, ten mi nepadne, vole.
Zmrdi, vole. Ale kámo, zase je to výborný golman. Výborný, jde do piči, vole. Kámo, co to je? Ne, vole, já jsem to věděl, kámo. To je jak její buk, ne? To je vždycky za to, že šidíš s těma pointama. Ty to děláš před každým lesbí. Ne, nedělám lesbí. Právě, teď jsem to udělal, vole. No já se moc má nebudu. Košťata, vole. Prej nebudu nasranej. No, myslel jsem si, že nebudu, vole, mega sem, vole, protože to ti, vole... Ty vole, tak tohle... A úplně vidím, vole, jak ve čtvrtek v hodinách mi padnou ty tři největší sračky a rozkopu to a jdu se kámo, zabít. Kámo, padne ti, kámo, Oblak, Alison no, a Sarabia. No, a jdu to, a už nebudu hrát, jestli mi tohle padne, tak vole, příští týden hraju víkendovku, vole, mrdám na to, musím hodně bambá, není jde na pláži. Jako kdyby si minulý víkend hrát. No, ale jako, že ani nenechám tebe, aby se s tím sral zbytečně. Fakt nemá cenu, vole. Jako tohle je fakt průser, ty vole, kámo, takových karet a padne ti golman, ty vole. Jo, to je jasný, no. Hejtrys, jak si zajebal rozmrdaný prcař Ellison. Čau Jacobs, ne, kámo, čau. To narl třeba. Jo, Rys. Hejtrys. Rys, ty vole. Ty Hejtrys, vole. Ty vole. Je, já normálně... Tam vyleze ten kouzelník penalty, vole. Penalty háj. Ralison. Ralison. Když se nedívali, by ho přejmenovali. Vole. Rarabia. Sarabia, vole. Kámo, já to ne, úplně teď mi je blbě, ty vole, to je taková šance, ty vole. Chceš to otevřít ty? Mm-hmm. Tak pojď, ty vole, tak jo. Otevři mi ale to. Ale já to udělám speciálně pusou, dám tomu pusinku. Ty pičo, jak to protože, vyleze, vole, vyleze Benzema plnej ho ven. Tak Benzema by nebyl tak tragický, jo, ty vole, jako. Nevím, kámo, prostě Ronska nic jiného neberu. Dobře. Ronsek, Havertz, ty vole, Fandaj. Prosím, počkej, prosím. Ronska. Ronska nebo Havertz, anebo Fandajka. Neprotožuj to. Nic už na míno nedávej. Relis. Čum. Rosy, čum na to, ale já to zpět, mám úplně zapilel a je to tam. Ne, jako bez prda to tam je. Já tě miluji! Já tě miluji! Ty vole! To jsi... Tak to si děláš? To máš! To si děláš prda! Masakr! Děláš píču, ne? Kam co jsi tam zandal? Já to bylo zaklínat, já jsem to věděl, já jsem to fakt věděl, Ronsek nebo Royce, já jsem to fakt, já jsem to úplně tuším, jestli to normálně jako nějak takhle, vole, kámo, to zjevovalo. Já budu hrát R9 na Saba, yes! Ty píčo. Děláš tohle nejlepší karta ve hře, tohle je ty vole 8 no, milionů, nebo 10, kámo, kolik stojí, 8? Asi 8. Teď už kámo, teď mi padlo 8 milionů. Děláš si za mě dobrý, prdel? Ne? Ty píčo. Tak to si děláš píču, kámo, tak víš kolik bude s tebou emotů, že si otevřel Ronska. Ty píčo. Tak to si děláš prdel, ty vole. Ty krávo. Ty vole, bráško, děkuju, yes, ty vole. Je to tam, ty vole. Já jsem věděl, proč zasloužíš si tě dneska to, pozvat, aby jsme vyžral tu smůlu romanskou. Jako trošičku jsem dneska zafungoval jako návnada, co si budem. Ale ty vole, krávo. Ty jsi mi odehrál elitu zase, takže vole, jsme si kvit. A tobě padne ve čtvrtek. Si povíme, vole, potom Alissonovi, vole, ve čtvrtek, vole. Tak, a ještě modrá karta, mě se mnohem víc červená líbí. Červená je hezčí, teda ne. Nejsem úplně spokojený, ale... Kamo, jako... víš, jak se ty konty, vole... Ty píčo, tak tohle je nechutný, ty vole. Je úplně, mě praskla cévka, kámo, ty vole. Ty píčo, to je nechutný. To si, to je prank, ne, já ještě spím, ty teď vole. Teď se to přemění v Alissona. Teď by tady byla karta Alissona, ne? Jenom prank walkout, ty vole. Ty krávo. Takhle by ti takhle nejde ten Ronsek z té karty takhle vylez, ukázal by ti fakáče a hodil bys tam Alisson. A bylo by tam morfujeme. Morfujeme, Alisson. Silný jako motýl. Rychlý jako motýl, silný jako strom. Stay Alisson. Stay Alisson, vole. Ty krávo. Hejtry z hlavě, chcípni mrtko. Přesně, Rudo. Ne. Tak fakt mu to přeju. Ne. Hejtry už můžeš jít. Jako, byl bych spokojnější, kdyby mi, vole, padlo trošku něco hratelného, ale přeju mu to, ty vole. Fakt mu to přeju. Tak to mi odehrál, vole, dvě víkendovky, ty vole. A víš co nejlepší, prostě ty odměny tady budou ještě ve čtvrtek. Mandis, vole. Mě padl Alison, ale duplikát, tak nebul. Mandis RIP, no. Ty krávo. Je to tam, ty píčo.
Tak je tohle to jsem nečekal. Tam. Já čekal Koulibalyho, ty vole. Ale jak tam bylo to Portugalsko? A to HU, jak se objevilo? Kámo, já jsem měl úplně, ty vole. Kámo, to, teď padlo to nejlepší. U tohle je úplně nejlepší karta v celé hře. A ty jsi říkal, že ti nikdy žádná dobrá nepadla, co tady kecáš, vole. No, mě ne, ale vole. 900 lidí. Pičo. Ty krávo. Masakr, ty vole. Jo, zasloužíš si to fakt, ty vole. Kámo, Mega jako zasloužíš, tohle, ty vole. Fakt, ty vole, díky moc, ty pičo. Bráško, já ti děkuju za elitku, ty vole. No ve čtvrtek už všichni golmani oba. No, ve čtvrtek už to prostě přijde, no. Ale. Jako tohle, ty pičo. To je neskutečný, to je nechutný, jako, nechutný. Kámo, vem si, Mega ti to přeju, fakt. Ne, ale teď si vem, že to je 8 milionů coinů. Víš, jakou hodnotu to má peněžně, ty vole, to je třeba 20 tisíc, možná víc. To víš. To je třeba 30 litrů, to ty vole. To ještě víc, kámo, ty vole. No to jo, ty vole. Víc si vem, vole, za 30 litrů, ty vole. Neuděláš kolikrát, mega. No jasně. To je třeba, kámo, 50 litrů. Možná i bych řekl, že i víc, ty vole, fakt jako. Ty, a ve čtvrtek ti padne červený, na to bych se poblil. To je docela smůla, jako se to no, říká, jako kdyby padl ještě červený, to bych jako, ne, musí to bych padnout tobě, ty vole. Bejt tebou, tak bych ho nechtěl ve čtvrtek, normálně, to by mě sralo asi. Hoši, teď mi budete platit na slouchátka, ty vole, no to jo. Ty krávo. Tak to je, jako ta karta je... A před pekama, dobrý hráči padnou slabým hráčům. Jo, vidíš, a mě Alison, vole, no, elitář, vole. Kámo, tak tohle.